Podtrženo, sečteno a Jaroslav Plesl. Dobrý den, pane šéfredaktore. Dobrý den. Jak se máte? Výborně. Počkejte, vy vidíte, že naši vlast ovinula Mračna? Ovinula Mračna? No. A Mračna z východu? Tady chodí agenti, všechno, vy se tváříte. Bude válka? Bude? Budeme v ní sami, jako vždycky. Nemusíme vyhlásit válku, Merka Němcová chce vyhlásit válku, musíme vyhlásit válku. To už tak vypadá. Slováci ale drží s Českem basu, vyhostili 3 ruské diplomaty. Není to směšné, to vyhošťování? Ne, aspoň někdo. My jsme minule drželi basu z Brity a kvůli Skripalovi, což byl teda taky agent ruské rozvědky, jsme vyhošťovali diplomaty. Teď s námi zatím, a Slováci nevyhošťovali tehdy, tak asi to teď nahrazují za toho Skripala, tak vyhostili, když ostatní nevyhošťují, tak vyhostili teď, což je hezký. Končí to tímto? Merka Němcová chce válku, tak bude válka. A ne, tak Merka Němcová chce kde co? Ale... Prezidentský kandidát Drahoš chce válku, všichni chtějí válku, všichni, já nevím, co si představují, že má následovat. Nevím, fakt nevím. No, jak to chodí, jak to bývá v těchto situacích? No, vyhostí se diplomaté a pak se zase potichu vrátí zpátky do svých pelíšků. No, takže... ale teď bude válka. No a co si o té celé věci myslíte? No tak já si myslím, že je prostě neuvěřitelný, že tady před 7 lety rajzovali po republice ruští agenti vojenské rozvědky a naše zpravodajské služby o tom vůbec nevěděli. Já si myslím, že to je především obrovská ostuda českých zpravodajských služeb. A je pro mě absolutně nepochopitelné, jak to, že to nevěděli. Teda, existuje jisté vysvětlení? Jasně. Měli moc práce, jiné práce. A my víme, jaké práce. Ano, ano. Protože holt se museli plně věnovat románkům Jany Naďové. No tak já měl na mysli ještě jinou práci, ale to jim nebylo. Ne, to byla tahle práce. Pokud vím, tak vojenští zpravodajští důstojníci sledovali manželku Petra Nečase, protože Jana Naďová nutně potřebovala vědět, co dělá, kam chodí k holiči, kde nakupuje, jestli byla v Bile nebo v Lidlu. Strach taky říkala, ale pozor. A bála se o ní. No tak těch lidí není moc, to znamená, že zatímco oni sledovali někde ve Vyškově nebo ve Vsetíně, nebo já nevím, kde to Nečasovi tehdy bydeli. Tak jim v Rběticích realizovali ruští agenti. Tak to je jediné možné vysvětlení. Není to celý strašně divný? No, divný vzhledem to... k načasování, vzhledem k tomu průběhu, vzhledem k tomu, že sklad munice, když je, jak tam může jít někdo na návštěvu? Divný je, že 7 let trvalo, než se na to přišlo. To znamená, že na to asi nepřišly naše zpravodajské služby sami od sebe. Protože kdyby ty informace bývaly měly, tak by to museli vědět hned, stejně jako to dokázali Britové se Skripalem. Asi to byly informace, které přišly ze zahraničí a asi přišly v nějakou vhodnou dobu, kdy se to někomu hodí. No a mě ještě teda zaráží ten samotný fakt, že oni údajně měli přijít na návštěvu do těch Hrbětic. Jo. Tak já jsem si říkal, jestli víme ještě o nějakém skladu munice, kde je prostě x milionů výbušnin, že tam zazvoním jednoho dne a řeknu, dobrý den, já jdu na návštěvu. Zavolejte ministru Metnarovi na ministerstvo obrany, on vám jistě rád vydá seznam všech muničních skladů, které ministerstvo povolilo, zkuste je obět. A prosím vás, tady u těch našlapných min si dám kafíčko na oběd. Tady. A to hlavně si to dejte cigárko. Je to strašně divný celý, takže já nevím, jak vy, já mám velké pochybnosti. No ne, tak já jenom doufám, že české zpravodajské služby dostaly takové informace, že pak obstojí. Protože jestli tady vedeme diplomatickou válku s Ruskem a skutečnou válku pod vedením Merky Němcové s Ruskem, a pak se ukáže, že ty důkazy v ruce nemáme, tak to bude jenom další obrovská ostuda. Může to mít vliv na volby? To si nemyslím. Já si myslím, že obecně lidi tyhle věci moc nezneklidňují, že to berou jako takový zpravodajský šum, že prostě tady probíhá tady nějaká aféra, která stejně naše životy neovlivní. Teda pokud Merka Němcová nevyhlásí tu válku a nebudeme muset nastoupit se zbraní proti Rusku. Takže si myslím, že na volby bude mít daleko větší vliv covid a ekonomická situace, než tady nějaké spory s Putinem. Okay.